Čarodějnické odpoledne se v Praze 2 neslo na vlnách jazzu. V parku na Karlově náměstí se totiž jako každoročně konal mezinárodní hudební festival Mladí ladí jazz. Tak my to podporujeme dlouhodobě, protože v ten den, kdy se koná festival Mladí ladí jazz, vlastně Karlovo náměstí ožije radostí, spontánností, svobodou, protože jazz, když se řekne, tak hned se vyjeví svoboda, spontánnost, tvůrčí schopnosti a tak dále. A je to také kvůli tomu, že náš místostarosta, který vlastně má na starosti kulturu, Jaroslav Scholz, je taky výborným jazzmenem a on to vlastně sem přivedl. A my jsme za to strašně rádi, že se organizátoři vracejí a že mají důvěru v nás, že jim tady poskytneme skvělé místo, aby si to lidi užili. Já jsem rád, že jazz tady na Karláku ožívá a přitáhnul spousty zájemců a samozřejmě jazzu není nikdy dost jako dobré hudby a snažíme se o to nejen tady na Karláku, ale i při jiných akcích v Praze 2. Jazz se mi líbí, chodím, jsem rád, jazz je moje krevní skupina, jsem tu po několikátý, je to tu bezvadný. Nálada, sluníčko, pohoda. Líbí se nám tady, ano, líbí se nám tady, byli jsme tu teda poprvé, ale možná by stálo za to, aby to bylo častěji. Je to prima, krásný počasí, takže jsme spokojení. No, je to výborný, pan Klucký kdysi řekl, že smyslem života je hledání radosti. A to je tady vlastně, to tady lidi najdou. Škoda, že to není častěji, za 3/4 roku ta Praha jako nemá moc takových akcí. Návštěvníci parku se podobných hudebních akcí dočkají v budoucnu častěji. Praha 2 s nimi totiž počítá po plánované revitalizaci Karlova náměstí. Ta by měla být dokončena v roce 2027. Severní část parku u Novoměstské radnice se totiž promění v centrum společenských a kulturních akcí. Pro televizi Praha Veronika Kuželková.